Od režiséra Ryana Kuglera. Navždy Wakanda. V novembri v kinách. No, vole, nikam, pusť mne, kurva! Pusť! Hovno, vole! Pusť mne! Vole, Evin nikdy neschválí, vole! Nech nejedu s váma, vole! Ty jsi byl v nějaký soutěži? A vyhrál si lístky? Ten tvůj pošlaný bratranec pojede na Formuli 1, jo? Furt lepší, když jdeš někam s ním, než s tím kreténem Štětkem. Ten můj Volkswagen už se prodal? Já prosím odjel. To je moje auto. Vyko si do jazyka, vole. Ty vole, co tady děláš, ty vole? S ním v autě sedět nebudu. Je to zloděj. Ne, no. Běž to vyřešit. Tu moment. Vem si ten kufr, vem si ty maskáči a vypadni do prdele. To musím ukrat auto. Co prosím? Hledáte něco? Jo, moje auto. A vy tady řešíte blbiny. Tamhle po městě vám lítá komando pčonku. Co to meleš? Ty vole, tak ať se dám na metadon, jestli kecám. Jaká banda polských usmrkánků, ty vole. Tak domluvej. Co to špinavý prachy? Emil Štědrý kouše lidi. To se ale přece neřeší mezinárodním zatykačem. Blíží se tunel, já musím končit. Tady není tunel. Ne, popovaj se to použít, já tak nenávně, když mi to pokládáš, rovaj! Jseš fízl, takže mi řekni, co mám dělat. Dělej jakoby nic. No a vás se taky říká, že jste idiot. Dohoda byla, že spolu pojedeme sami. Co se vám jako sčítá? Co to fakt čí? Bylo, že ty se vždycky, Romano, chytneš takových kretem. Ve mně navždy zůstává tvoje voda živá. Spočívá čistá a důvěřivá. Good evening. Welcome to Hawthorne. It'll be our pleasure to feed you. Tonight will be magical. Over the next few hours, you will ingest fat, salt, protein, and at times entire ecosystems. We're eating the ocean. We're eating the ocean. Are you crying? It's just I find it all very moving. So it's okay that I'm not as into this as you are. Oh my God. You shouldn't be here tonight.
You, my dear guests, are not the common man. Isn't that right? Yes, sir! Is he gonna keep doing that? What happens inside this room is meaningless compared to what happens outside. Yes, sir! We are but a frightened nanosecond. Yes, sir! Nature is timeless. Yes, sir! What the hell is going on? Yes, I love you all. Yes, we love you too, sir! Any questions? Is this bergamot I'm getting, Chef? Yes, it is. Na svete sú mnohé kráľovstvá. A v jednom z nich žil princ Ludvík Otomar, Karel XII, zrodený vznešený. Áno, deti, bol to princ už tak trochu prerastený. A jeho matka ho nadovšetko milovala. Čo chcel, to mal. Za celý svoj život ani jediný krát neprešiel zámockou bránou medzi obyčajný ľud. V deň 39. narodenín riekol kráľ ako už toľkokrát predtým. Myslím, že sme ho trochu rozmaznali. Nemáš ten pocit, drahá? Ešte trošku čokoládky si poprosím. Tak dosť! Bol to taký princ mamáčik. Radomil, nevieš, kde je Ludvíček? Tak ak tomu dobre rozumiem, tak ťa, tatko, vykopol z baráku. Jo. Jedno je istý, Silvo. Nudiť sa tady rozhodne nebudeme. Nemá peniaze. Je zase sliepka. Ostatné cigáry sú kde? Padaj. Ja som na toto starý, veľmi. Veď to sú chudáci títo ľudia. Čiže čo už zase? Hanbím sa za nás. Tak vy byste chtěl být ředitelem naší společnosti? No, jak by se dalo, no. Žádný dnes vyběrá peniaze v poltári. To bude v pohodě. Mandy to má vymyslené. Níže máš vymyslené. Hej, ty debil! Co robíš? Co robíš, sa ťa pýtam? Domluvili jsme se, že z něj uděláme bílýho koně a ty si z něj udělal arabskýho plnokrevníka na kokainu? Povedčeho, že je v Lutenci. To ne. Šani si to dovolil. To je Šani. Ahoj. Ja som Bandy. Kto chce kartona kipy, musí mať prach. Mám to pod kontrolou. Ty máš to pod kontrolou, vole, nemáš, vole. Ty je biznisátor. Vy tu robíte biznis? Vlastne. Podpísal si niečo, čo si nečítal. Musíme okamžite vypadnúť. Teraz? Hneď, teraz. Ale ja periem. Pici, za kým sa nic neudelal? Já ho neznám. Jdeme na dovolenku. Měl jsem ho zabít rovnou, vole, ne! My budeme posraný! Humanisti, vole! Humanisti z Brna! Ale nie, že nebyla tom. Myslel jsem skôr do Maroka. Čiapka, zohrial si dosku? Niekto z vás, čo ste ostali v domove, Vianoce predsa len strávi v rodine. Náhoda spojí dve deti. Zdravte za čiapku! Blahoželám! Máme šťastného víťaza! Zatlískajme Erikovi! Bola si skvelá. Z úplne rozdielných svetov. Chcem rozprávku!
bude fajn, uvidíš. Nie, nebude. Ja chcem psíka a sestričku. O tom ja nič neviem. Toto tu je srdce nášho domu. Môj hračiek sa dotýkať nebudeš. Tak prestan za mnou chodiť. Zažijú bláznivý večer. Ježiško prišiel. A priniesol mi psíka? To nie. Povedal škaredé slovo. A kde ste sa to vy dvaja vzali, ha? A noc plnú dobrodružstiev. Ozajstný Ježiško nefajčí. Bojíš sa tmy? Aby zistili... Počkaj, pomôžem ti. Nechytíš ma? Chytím. Na čom skutočne záleží? Čiapka. V kinách od 20. októbra. Poďte do kina. On s'est pas vu depuis 3 mois, c'est ça? C'est ici que vous avez mal? Pas seulement. Quel genre de douleur? Ça fait comme des crampes. Donc ça y est, c'est fini, vous allez rater vos examens? Oui, non? Non. Non. Faut pas rendre des problèmes, hein. C'est une histoire d'argent. Non, c'est pas ça. Alors c'est quoi? Il faudrait mieux que vous notre remontes. Tu crois que c'est comme ça que tu vas les avoir, tes examens? Tu connais quoi, toi, aux examens? Je veux poursuivre mes études. Allez-vous-en, mademoiselle. Nous n'avons plus rien à nous dire. Qu'est-ce que tu cherches exactement? De l'aide. La loi ne fait pas de cadeaux. Tu veux finir en prison avec elle? Tu crois que c'est comme ça qu'on règle les problèmes d'une vie? Je la règle comme je peux, moi. Il faut l'accepter. Le corps réagit mal. Il peut y avoir des complications. C'est un risque, c'est pas évident.